nám konečně nabila ta nová kamera. No. Dobrý. Tady vím, že to mělo být. Koukejte, holky. Mají tu bazén, nemusíme si nic lézt. To je spomínání. Jsme tu i my. Pardon, Angelo. Já nevím, holky, jestli jste dory. Já nechci jít do vody. Dík. Ale já radši zůstanu na souši. Tak ty si tedy povol, jak chceš. Jenže já jdu za borůvkou do vody. Dávám výpověď. Dávej jim 10 minut školení a utečou sami. Pro mě to taky není žádná lehkost, ale tohle to já prodávat nebudu. Díky. Dobrý. Já jdu možná do malé. Já ne. Já jdu možná do malé. Pum, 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 pum. O, tady je tenhle ten sles. Počkejte tady. Jestli byste chtěli vědět, jak to skončí, a to i vědět budete. Je to totiž koupaliště laboratoř. Fuj, to je odporně nechutný. Nelisa. Kolikrát už jsem ti říkal, že se nemáš rád s tímhle tím slizem. A promiň. Já se vážně omlouvám. Ale teďka se asi dojdu umýt. Školení a utočil sami. Nelisa a už si tedy s tím nehraj. O, promenil. Tak jo. Tak radši už si s tím ani hrát nebudu. Já se jdu potupit. Budou tě pálit oči. Hmm.
Chladěná voda, kupte si. Chladěná voda. Dajte to hem. Počkejte, hneď vám sem nalijem malinovku. Dobře, už se to nesie. Tu máte, len si pochutnajte. Děkuji. No tohle, to jsem od vás nečekal, paní. Promiňte, ale já jsem fakt nevěděla, že to umí tohle. A vadí, nevadí, máme tu upratovačku. Počkejte, holky. Já vám musím jít asi domů nabít kameru. Vážně byste chtěli vědět, jak to skončilo. No, tak to okamžitě budete vědět, jen se mi musí nabít mobil. Tak ahoj.